tohle jsme my, holky z Kostomlat. My na půl děti a na půl dospělí. Nejsme žádné fajnovky, ale dnes máme před sebou dlouhý pochod. Vyprávět o narušené mládeži není lehké, ale věřte, že tato problematika není nová. Výchovný ústav v Kostomlatech pod Milešovkou byl založen téměř před 100 lety a jeho dnešním posláním je převýchova problémových dívek mezi 14. a 18. rokem jejich věku. Jenže to mi tehdy říct přišel jiný, věděl víc než by já. Každá z těchto dívek někdy a někde ve svém životě klopítla. Právě proto se jim také někdy říká padlé dívky. Já když jsem sem přišla jako nová, bylo 14 let, jo. No, jak jsem viděla prostě ten, tadyhle ten, jenom tu budovu zvenku, jo. Tak jsem měla strašně takový strach, opravdu. Strašně se v Kostomlatech mluví, že jo, co jsou tady za ty holky. Těsně před výstupem čeká na dívky ještě jeden náročný úkol, který musí splnit. Musí ujít společně, ale především každá zvlášť, trasu dlouhou více jak 50 kilometrů. Tak prostě já začnu úplně od rána. Ráno tady stáváme ve 5:45, jo. Hlásí rozhlasem budíček, že máme jako se převlíknout na jít na rozcvičku. Tak musíme jít jako v soupravách teplákových, jdeme, buď cvičíme na chodbách, anebo jdeme dolů tady na nádvoří. Tam máme 1/4 hodiny rozcvičku. Samotná rozcvička mi nevadí, ale hrozně mi vadí to ranní vstávání. Kabáty límce zvedají. Zbývají poslední chvilky, to jenom na mě čekají. Sotva vydechnout mě nechají, už se hádají o drobné. Myšky přetočují. To je těm holkám podobné. To je těm holkám podobné. 12 let působil jako ředitel ústavu doktor Zbyněk Zicha. Zažil mnohá vítězství, úspěchy a slávu, zažil však také zklamání a nejednu osobní prohru. Převýchova je složitý a obtížný proces. Rozhodně obtížnější a nejistější, jakým je výchova dětí v rodině. Neštěstí nechodí po horách, rád chodí po lidech. Neštěstí nechodí po horách, rád chodí po lidech. Nevěří, že je má jediná, opak vždycky znova začíná. Hvízdám pod oknem neotvírá. Za záclonou si tě prohlížím, minut pár čekat neublížím, tím spíš ti budu víc dneska vzácná červená.
města, kam poprvé vcházíš, na kraji cesty, co nevíš, kam vede. Když jsme šli tou dlouhou alejí na hřib, měla jsem toho dost. A viděla jsem, že některá z děvčat byla na tom zrovna tak. A to jsme nebyli ještě ani v polovině našeho pochodu. Nikdy jsem netušila, že být vychovatelkou v kostomatech je tak obtížné povolání. Blízkosti míst, co nejsou v mapách, v neznámých končinách, některých chvílích. Mějte se, ty by to už jste úplně nelaskavě. Každý den se dívky i dospělí ústavu scházejí na společné schůzce, které říkají komunita. Komunita je místem, kde se seznamují s mnoha zajímavými lidmi a s jejich názory na život. Víte, to je takhle, já jsem tu nečetl o mládeži, jak je zkažená a špatná, a napsal to nějaký řecký filozof před Kristem, před naším letopočtem. Takže vždycky se vyskytnou staříci, kteří budou na mládež nadávat, ale mládež je vždycky stejná. Mládež má být svým způsobem drzá, a je taky svým způsobem pokorná. Když týdny nad ním nezablikají, hvězda, hvězda, alespoň někoho, kdybych tady měla, ale já nemám nikoho a to je nejhorší, co může být. Komunita je také místem, kde se každá z dívek odpovídá za své skutky, své přestupky, za své chování. V komunitě se totiž všechno týká všech. Kdybych mohla, hned bych šla k mámě domů. Přestože se to strašně bojím. Ale nejde to. A nejhorší budou Vánoce. Jediné přání, které mám, je, abych to vydržela bez útěku. Já bych tak strašně ráda říkala slovo maminko. Každý z nás si hledá v životě své místo a své štěstí. Hledají ho mnozí, ovšem ne každému se to podaří. Život je dlouhý pochod a sílu k tomu dál získává mladý člověk především u svých rodičů. Nejenom sílu, ale také způsob, jakým se naučí překonávat překážky. Rodičům těchto dívek se to většinou nepodařilo. A kde vůbec jsou? Což pak nevidí, jak jejich dcery právě trpí. Drží se pod paží, domů se vedou. Domov je nádraží, s čekárnou hnědou. Hnědou jak funebrák, co smůlu nosí. Pod mě po špičkách, cený stůl, do rány stůl a padání víček a hodin, co tikají. Pláč, to není žál, který zmizál a pak ho zase dál. Které se sem dostanou, má možnost vyučit se v jednom z pěti učebních oborů,
které má ústav k dispozici. Výběr není velký, ale úroveň a především motivace děvčat nebývá také příliš vysoká. Zbytek dívek je potom zařazen do tzv. Pracovně výchovných skupin v některých závodech. Měl jsem tě moc rád, a ty jsi byla stále nevěrná. Pro Boha, já už nemůžu dál. Pomozte mi, prosím vás. Kde je ta síla? Kde je ta síla? Maminko moje, pro Boha, já už nemůžu dál. Pomozte mi, prosím vás. Ráno a buďte tu veselí. Jen jeden se otočí. Jen jeden se otočí. Maminko moje, pro Boha, já už nemůžu dál. Pomozte mi, prosím vás. Do kapsy dal si ta křídla a ruce si pořezal. A ruce si pořezal. Zlétl a pochopil a dal slovům správný řád. A děti tleskali. A děti tleskali. Kde je ta síla? Kde je ta síla? Kde je ta síla? Vzpomíná na lidi, co pro pravdu do ohně šli. Někdo se rozčílil. Někdo se rozčílil. Podává ruku a světlo v očích má. Kdo to tu nešetří? Kdo to tu nešetří? Motýlí přání a slib. Když jsem viděl pak ty jejich ty pokejře a to, ono to je opravdu bolest. Děti se usmívají. Ty holky sobě mají takovou nějakej, takový pocit, že něco dokázali, něco udělali, jo? Že jako se na ně může třeba člověk spolehnout v tomhle tom. Proč odcházím z kostola? Těžko říci. Jako vychovatelka jsem tu pracovala 2 roky a jako bych odcházela od nedokončené práce. Když mě někdy děvčata moc zlobila, říkala jsem si, ty už přece nemůže v tomto věku nikdo převychovat. Ale potom se všechno najednou vyjasní a člověka se zmocní pocit, že přece jenom někam vede, někam správným směrem. Myšlenky a činy, aby po nás zbylo tu víc krásy než špíny, víc krásy než špíny. Co je třeba k životu? Žít a neživořit. Co je třeba k životu? Žít a neživořit. Aby lásky bylo tu. Do konce nedobrovolného pobytu dívek ve výchovném ústavu zbývá jenom několik dnů. Čeká na ně, jak sami říkají, civil. To znamená život tam venku, za vysokou zdí kostomlatského zámku. Kolik z těchto děvčat však pochopilo, že právě ta vysoká zeď byla jejich poslední ochranou, poslední zárukou, že za všechny své omily nebudou muset zaplatit tak vysokou cenu, jak tomu může být v jejich dalším životě. Holka, zvedej kotvy, nikdo nás už nebere. O
pojedeme po svých do podnájmu žít. Koupíme na splátky jízdenku tam a zpátky, až pomrzí nás dálky, budem jak dvě smutný koleje na silnici. Ráno bylo stejný, nesváteční. Na tvářích počasí. Já mám rád, když je živá, když se dovede přijít o něco. Mejlí se. Samozřejmě se mejlí. Já jsem se taky mejlil do svých 15-16 letech, hrozně. Ale dospěl jsem potom k názoru, že jsem se mejlil, ale mládež má právo na to. Kéž by se našel někdo, kdo by jim alespoň z části tuto zeď dokázal nahradit.